Takže čau. Jak jsem minulý díl sliboval, že jakoby vlastně ten enchanting table, takhle se to jmenuje, že něco najdu, že najdu tu kůži, jak jsem našel kůži, jaký to masíčko, těch 23 levelů, jakoby to jsem, když jsem zabíjel monstra, tak. A pak jsem ty věci vyhodil, jako proč bych to tahal, na co bych to jako vůbec tahal. Našel jsem trhlinu a dýni. Ještě nějakou tu cukrovou listinu, takže teď bych se pustil do výtvoru enchanting table. Protože se vyrábí takhle, aha, přesně tak. Teď se vyrábí takhle a takhle. Přesně tak, nezapomněl jsem to. Vlastně od té 1, 3 dvojky se vyrábí kniha tak jinak. Si vyrobím nějaký to. Taky ten papír si vyrobím. Takhle. Takhle, no akorát na 3. A velmi to nebude stačit, takže já si tady budeme ještě nějaké to dřevo. Takhle. Tak a tak. Tak a tak. Knihy tam vlastně musí být, no do prdelky na fialky. Takhle, no, vlastně tak mi to nevystačí. No, možná, že i jo. Počkej, cože? Ona se knížka dá vyrábět i takhle. No tak to by byla nějaká divná knížka. Takhle, takže ještě akorát na 3. Takhle. Takhle. Tak. Pak se to ještě v nějakým díle dodělám, protože to nebudu mít tak hnusný. Tak kam bych to šel udělat? Já první věc, co udělám, že si vem tady uhlí. Aha, já mám ještě tady. Tak si to hodím sem. Dám si sem půlku. Nážím si sem to maso. Sem si dám druhou půlku, hodím sem cobblestone. No, i když mohu by se udělat takhle. Tak a ještě tak. Jo, tak. Takže takhle. Teď si mám 2 masíčka. A mohli bychom to i někam postavit, tak já bych že bychom to mohli postavit. Takhle bych to udělal takhle chodbičku. No, bereme si lopatku ještě. Bosta se vyrábí z jednoho. Takhle. Zase blbost. Takhle. Ne, tady je voda. Ne, fuj, tady už jsem si myslel, že tady je. Ne, není. Takhle zadělám. No, i když můžu si vzít ten hladký šutr, ten mám tady. Tady si vem 18, 24, a s tím tady pálí si vem ještě 7. Dám si takovou chodbičku tadyhle. Jo, možná, že bych si mohl udělat, já nevím, jestli, no jednu dýničku bych si mohl rozborcovat, takhle. A na druhou bych potřeboval torčku, tak. Už třeba takhle místo tohohle. Takhle, no, vydá, hned to lepší. Poslední, pak bych to udělal jako všude, jako to nějak posvětlo tady hezky. Ten gravel mě ale štve. Takhle. Pak si mi zase nenačítají bloky.
to je zase za blbost. To jsem to taky nemohl takhle nějak vydláždit. Neviditelný blok. Já jsem kozeň, co lidi. Boxnu do toho. Klopatku do toho boxnu. No. Ty jsem grivel. Zničím to. No, tak já jsem v prdeli. Takže já hezky utíkám na druhé straně. Jdu to rozdělat. A tady musím někde najít tu džuznu. Já tam nevím, na co hraju. Na lehko, no jako takhle. Že to vlastně budu muset zadělat. Tady tím. No, já použiju dřevo. Vím, dřevo je moc drahé, hlavně mi to nepište, prosím vás. Nebo budu zase štvanej. To není to slovo. Naopak, nasranej, takhle, to je to slovo. Takhle to tady dodělám. Jo, takže takhle, tady si udělám takový schůdek provizorní. Pokud se vám zdá, že jsem možná, že jsem já, jenom jako obraz můj laguje, anebo se lagujete i vy, to já teď nevím, hlavně to nebudu řešit. Takhle. No možná, že bych to mohl udělat. No, nevím, to ještě nějak domyslím, no, asi to udělám za roh. Takhle, udělám to takhle. Budu dělat to takhle, tak. Jo, takže to udělám jakoby do boku, jasně. Dobrý. Tak. No, tak. Takhle to udělám. Tady to vím, že takhle semka. Takhle. Vlastně enchantik musí být vyprostřed a kolem toho musí být jedna, jo jasně. Když takhle vykopu. Musím vykopat hlavně do zádu, aby jsem to měl kam protáhnout. V prvním dílu se vůbec nemohl najít železo. A teď ho mám hafo. No zase. Když se takhle brzo, na 59. úrovni, může něco vzít. Chápete? Natáčím 8 minut. Aha, takže OK, grivlem, ne? Pokud to chápu dobře, tak si to dám. Semka. Takhle to, no, zničím radši tady to, protože kdybych zničil to bylo nějaký rychlý tady to. Takhle to dělám. A já se nějak divím. Tak. Tady prokapuje voda, jo jasně. Takže pokud to chápu dobře, tak tady musí být potok. Teda prd potok. Tak to zastavím nějak takhle. Takhle. A oddělám to, jo jasně. Takhle. Asi jo, mám tady vlastně ty torčky. Sem torčku. Vlastně musím zakopat ještě do zdi. A už mám jenom jednu. No tak nevím. Co to z něho vyleze? 12, no tak. Tak si tam dám chvíle strpení, no nevím, no. Do dalšího díle bych... Říkejte mi to, co tam je? Jo! Tak tohle
tohle to je bombastický. Tohle to nevím, na co budu používat, 100% to teď jdu použít, protože abych si vykopal tady to. Je to nechutně rychlý, jak tak na to koukám. No tak na dřevo ne. Ty vole. Schválně si enchantím. No. Dám si tam tady ten. Něco velkého, nějaký veliký šmárance tam potřebuju. Ještě, no, budu to klikat flintem. No, nezdá se mi nic, tak jo. Panebože, co tam bude teď? Doufám, že tam bude něco podobného. No, tak nerozbitnost, no tak. Co se dá dělat, ale jako určitě taky dobrý, taky se bude využívat na normální těžení. Tak jako, co byste čekali ode mě? Ode mě nemůžete nikdy nic čekat. Ale jako tenhle enchant se jako dobře povedl s tím diamantovým krumpáčem. Ten se někam schovám a budu s ním těžit jako jenom takový ty super rudy. Tak rudy ne, ale než takhle. Jako přesně tady to, vidíte? Normálně mám něžný dotek, takže z toho se stane, že budu mít furt to stejný. A vlastně když mám diamant ore, jako by vlastně tady to, železnou rudu, akorát, že to bude diamantová ruda, tak když to vlastně vezmu tady tím krumpáčem, tak se mi z něho stane taková kostička, jako z železné rudy. A jakoby můžu to mít jak to říct, vlastně to budu mít jako železo, akorát, že v kostce. Pokud to chápete. Pokud ne, tak já vám neporadím. Takhle. No tak to je blbej ten krumpáč na tohle. Tak to vykopu. Jo, vidíte? A vypadl mi trávník. Vypadl takhle jako hlína. Já si doběhnu pro to. Tohle byl dobrý enchant, ten se jedině povedl. Ten byl úplně eňoňuňo, šmankote. Se fakt dobře poved. Teď si tady to vykopu. Možná, že jsem měl dát nějaký ten enchant na ten, ale zase se mi to laguje. Tak. Zase neviditelný blok, vidíte? Ale vlastně teď se skrz dá koukat. No, bomba epic. Viděl jsem tam lávu? Ne. Že 13 minut, tak ještě chvilinku. Tady to dostavím. To byl jako dobrý enchant. Dobře využitých 12 expů. A tak ten železný, no tak, co se dá dělat? Kdyby šli zase, jako kdyby šlo vrátit enchanty, tak si 100% jdu vrátit enchanty a jdu si enchantovat jakoby něco lepšího. No nevím, vlastně a teď už nic nemám, ne? No, nějak tak. Že bych si doběhnul tady do skladu, tak ne do skladu, tam si něco vykopu, něco málo. 13 minut. Ne, dolů si. Tak, takhle. Vidíte, jak to je úplně krásný? Tak, to ještě trošku. Tak to je rychlý, úplně max rychlý. No, tak to jako fakt epic je. Tady to zadíme, to nevypadá blbě. Epic enchant, je, teď jsem to leglo. 15 minut rovných, tak
mě na telefonu 15 minut rovných. U vás to bude tak 15:30, že já tady to dostavím a rozloučím se s váma zase opětovně, co jsem zase nechci dělat. Ale už jsem vám to říkal na minulém channelu, můj počítač je pomalý jak čínský nudle. To už jste museli slyšet, pokud ne, tak si to puste. Nebo jste hluchý takhle, bez srážky. Takhle. Tak. No. Takhle. No tak, tady ta enchantovací místnost by byla z půlky hotová. Možná... Co když to dám takhle sem? Přesunu tu knihovnu takhle sem. A to by vlastně měl být stejný ten účinek. No, říkám stejný účinek. Takže... ten díl... My jsme si tak skončili. Tady to ještě to dělám. Všude mám vodu v baráku, to je jako nefér. Co pak sousedí musí tak topit? Lesy, já tam na ně asi vlítnu a řeknu jim to. Že trošku si čornu tady hezky. Tady taky. Tak. Takhle, no, to by bylo. Takže tady to asi nějak do ještě příští díl. Takže tady budu asi takhle natáčet hezky. Jsem nasmí? No, tak jo. Tak to by bylo tak. Proto na ten díl všecko. V příštím díle jsem se pokusil dostavit, pokud budu mít dost věcí, dostavit enchanting table. A to bylo tak všechno. Takže hrajte Minecraft, bavte se, hrajte mi odběj. Čau čau.